Máme tady novýho Wingmana a takže nový challenge. Doufám, že nezapomeňte dát lajky, odběry, aby se podívat na další videjko a to nebudu obkecávat a jdeme na to. Vytočíme si to tady, já si bych měl proměnit trošku ty challenge, protože jsou nějaký hrát celý meč, jen z pistolí, bez kupování jiných zbraní. To já jsem vám chtěl tady ukázat moje věci, jakože třeba jsem dostal tady print stream na vyzkoušení. Print stream, nebo tady to AKčko, hezký. Mám tady další toho a potom Zeuse, tady nějaký... A mám tady ještě kombíčka, takže to si vám ukážeme ve hře. Jo, takže jak můžete vidět, máme tady Moonrise, nebo jak se to jmenuje? Moonrise, takže let's go. A potom tady máme ještě Ultravio, takže ultimátní kombíčko, to zaslouží like do chatu. A takže já můžu jenom pistolky, OK. Takže koupíme jen za prvý toto. Já dostanu hlavu. Takže skiny nejsou všechno, jo, boys. Jak můžete, jak se vám mohu potvrdit, tak skiny nejsou všechno. A na další kombičko se fakt můžete těšit. Takže to druhý se mi možná líbí i víc. Tady to fialový kombičko je fakt hezký. Nevím, kolik stojí. Dostal jsem to jenom na zkoušku, takže to není moje. No prči, co, já nesnáším pistolky. U mě zase potáhá můj teammate. A dá jsem mu hlavu, to se počítá. Na toho jsem úplně zapomněl, na tohle nemám skiny. Tady ultraviolet, který to potahá a já jdu hezky. Párátko, jak tomu říkám. Takže jo, typka, to zase spadlo a já mám takový pocit, jestli to není wallhack nebo něco takového, protože u toho to hodně padá. Tak to bude wallhack, protože ono to dopíše, že tam není twork a to píše, když má wallhack. No, když má nějaký cheaty. Takže GG typku. Asi nás chtěl vyhrát nad náma, nějak mu to nevychází. Nice, let's go. Rukavky se mi docela líbí a jsou takový divný. Jsou takový jako košilkový. A můžu jenom tohle hrát. OK, takže já nevím, jako zatím ho netahám. A doufám, že to vyhrajeme hned na první hru. Soustředit. On byl tam, já jsem ho viděl. Granáty bych se povolil. Ty nejsou. O těch se nic nepsalo. Takže jeho to zase kiko, takže typek má asi wallhack. A fakt, toho tam píše vždycky. No Steam logon. Neptejte se, jak to vím. Ale ne, já nepoužívám cheaty. Ale můj kamarád to... Přijď mu hlavu! No čunte, jak o mě věděl, že jo? Jak o mě mohl vědět, on má cheaty, boys. On má cheaty. A já to vím, protože že jo, on ten týpek, tak no můj kamarád, tak když ho to vždycky vyhodí kvůli cheatům, jakože mu to crashne, tak mu tam píše tohle, protože že jo, ono se to hládá nějak s tím Steam networkem a je to prostě divný. Takže to je ono, on dostal bongu. Nice, let's go, tady mají párátko, W's. Tak, chamo, tady to se mi strašně líbí. Ach jo, se mi strašně líbí. Škoda, že si to nemůžu nechat, kámo. A zase toho to vyhodilo. Jenom takhle, uděláme fintičku. Jako mě věděl do prčic. Der se rozjel.
Ale, boys, já mám pro vás ještě jednu takovou tu, takový překvapeníčko. O, ding. Dostal ding, dostal ding. Co? Tak ten jak jasně cheatuje, ten týpek má prostě cheaty. On ke mně přiběhl. To... ten týpek je hustej. On měl 3 hápka ten týpek, jak jsem mu dal to. Jak jsem mu dal ding. Nice, let's go. Takže já vám teď ukážu můj druhý loadout. Se k tomu nehodí ten print stream, ten mi ještě nechal z minulého videjka. A dívejte! Dívejte, jak je to hezký! Kámo, vidíte to? Čemu ještě print stream? Chápete to, jak je to hezký? Jak je to hezký, ten Talon knife? Fate! Dívejte na to! Dívejte na to! Dívejte na to, to je něco jak karambit, jenom je to levnější, nevím, ale je to prostě něco jiného, je to takový delší. Takže já se tady s tím zatočím. Tak a Print Stream vyhrává. Kámo, ten Print Stream se mi tak líbí. Já zažádám asi o to. Oni říkali, že mi budou dávat časem mají víc. OK. W, vyhráli jsme. Já jsem to nedopověděl, oni mi časem budou dávat i víc dražší věci, takže doufám, že se vám to bude líbit. Napište lajky, odběry a napište mi když kombíčko do komentáře dolů, který si mám dát. Takže let's go a vidíme se v dalším videjku, takže zatím čus!